Milí bakaláři, příběh, který vám chci vyprávět, začal úplně nevinně jednou k večeru, kdy jsem z práce jako obvykle letěla rovnou domů, protože mě tu čekala druhá směna. Uvařit, vyžehlit, uklidit. Kdo je? Helinko. Ahoj, mami. Ale se přece nemůžeš ptát. Pojď sem. Kolikrát jsem ti říkala, jakmile přijdeš ze školy, i hned se zavřeš na řetízek. Když někdo zazvoní, tak se snad nejdřív zeptáš, kdo je. Ne? Když ho poznáš podle hlasu, no tak můžeš pootevřít, ale na řetízek. Hm? Podíváš se škvírkou. Ale ta škvírka je moc malá. Ale nevymýšlej si, nahoru je až moc velká. Evi, už aby si šla? Chceš rohlík? Co? Na. Tak. Po Anglii rovnou domů? Jasně. Ahoj. Zase zapomněla ty trdla. Co? Já jsem se vás lekla. Dobrý den. Dobrý den, promiňte. Já jsem si myslela, že potřebujete něco. Já hledám paní Dvořákovou. Dvořákovou? Jo, Dvořákovou. V kterém patře by měla bydlet? Já myslím, že tady. No, tady ne, ale v domě žádní Dvořákovi nebydlí. Opravdu ne. Ne. Co si to dovolujete? Promiňte, já se zvu. Okamžitě vypadněte. No, špatně. Vodník je tady, že jo? Proboha, co to děláte? Co má znamenat? Vy byste mu utekla. No to bych nerad. Já zavolám policii! ...158. Prosím vás, neubližujte mi. Abyste věděla, koho nahlásit. O co vám jde? Dal bych si kafe. Už vám to píská. Nechcete pomoct? Dejte mi to. No. Prosím vás, tím uděláte také rabouli. A to kafe hodně silný, ano?
Díky. Silná horká káva, ta bodne. Fakt moc děkuju. Vy si ze mě děláte legraci. To má být nějaká skrytá kamera, ne? Vy se na to díváte? No. Ne, žádná skrytá kamera. Tak mi tedy řekněte, co po mně chcete. Chcete peníze? Prostě jsem vás jen tak připadl. Podívejte se, já na takovéhle zvláštní legrácky nemám čas. Vy si myslíte, že to nezvládnu? Posaďte se! No, tak se posaďte. Od rána jsem nejet. Kolik je? Komu? Na dceři. 19. Co si? No, proč ne? Stará jste na to dost. Za chvíli se vrátí. I s manželem. Jejím? Tak víte co? Já mu řeknu, že jste mě pozvala. No ne. Já mu rovnou řeknu, že jsem váš milenec. Budete mít smůlu. Můj manžel je hrozně žárlivý. Nepříčetný. Bude mi vás líto. Mockrát se už kvůli mě popral. To je mladší? Jo. Já jsem se taky popral. To nic, to je jenom takový kram. Já jsem se toho vůbec ani nedotkla. Já opravdu jsem nechtěla telefonovat. Já jsem jenom, to úplně jsem samo takhle někdy zapne. No tak to zase vypneme. Telefon vás nezachrání. Jano, jsi doma? Janí? Sousedka. Jano, jsi doma? Je to báječný, Zdeni, že jsi přišla, pojď na chvilku dál. Dobrý den, ne, já bych potřebovala jenom trošičku mluvit. Ne, vůbec rušit. Ne, nerušíš, pojď na chvilku dál. Ne, neblázni, jestli tam vaří jídlo na plotně a potřebovala bych jenom trošičku mouky na jíšku. Hlavně. Samozřejmě. Díky. Já si ruším, co? To se moc omlouvám. No, vem si to celý. Ne, neblázni, já potřebuji jenom na jíšku. Já ti to přece stejně dlužím, pro pána krále, vem si to celý. Já s tím budu dělat, já tolik zase nevařím, ty to víš. Ale já se takhle vozím. Zdeni! Počkej. No. Evinka se má za chvilku vrátit z angličtiny. Jasně. Já jí budu vyhlížet z okna a vezmu jí k nám, to je jasný, to chápu. Je to nutný, Zdeni. Tak děkujem. Jasně, užijte si to, klidně. Naschle. Naschle. No a teď budu mít s manželem teprve problémy. Právě proto byste měli. No právě proto tu musím zůstat, abych mu to vysvětlil, ne? A co kdyby to byla pravda? No co kdyby to byla pravda? Co? No to, co si myslí ta Zdeni. Nelíbil bych se vám.
Máte moc krátký vlasy. Nejsem váš tvůrce. Nesluší vám to. To doroste. Normálně takhle nechodím. Moučnej mol. Byl v těch sušenkách. No máte fuk. Tam, kde jsem byl, nám servírovali takovouhle potvoru v jídle jednou denně. To bylo tam, kde vás ostříhali? Řekněte, co po mně chcete. Promiňte mě, to je hrozně trapný, ale mohl bych dojíst ten rohlík. Prosím. Děkuju. Tohle to máte taky o tamtad, že jo? No, ale to jsem si nechal udělat předtím. Blbost, ale smazat to nejde. Nechcete k tomu salámu? No to byste byla moc hodná. No ale aby to pak nevypadalo, že jsem se k vám přišel najíst. Vy jste jim utek. Já si umeju ruce, jo? Dvořák Petr, 23.2.1959. Dvořák Petr. Manžel je na služební cestě? Že tu nemá kartáček? Tak buď je čuně a nečistí si zuby, anebo je na služební cestě. A o domácnost se taky moc nestará. Proč myslíte? Kapou vám kohoutky. Co kapou? Přímo tečou. Děkuju. Kdybyste měla nějaké nářadí, tak bych se vám na to koukal. No fakt? No v rámci přepadení, no. Mně se to snad všecko jenom zdá. Nezdá. Můžete mi to tady podržet? Tady. Nemusíte blíž. A pozor, ať si nerozříznete ty krásné šaty. Můžu si ho počít. Tady. Vám nevadí, že je žárlivý? Aspoň vím, že mě má rád. O, prosím vás. Právě podle toho byste měla poznat, že má rád jenom sám sebe. Tak proč jste si ho vlastně brala? On měl i dobrý vlastnosti. Potřeboval by nabrousit. Tak. Já vám děkuju za všechno, za návštěvu. Nemáte pocit, že už byste měl jít? Ale já mám čas. Nemáte pivko? Kde si myslíte, že jste? No, na Melouchu. Ale stačí sklenice vody, jo? Prosím. Díky. Vy jste do toho něco dala, co? Já i bez toho spím jak dudek.
To je on? Jo. No tak manžela připlácneme. Takže jsme ho nepřiplácli. Ahoj, mami. Už jsem tady. Evinko! Evi, skoč si k tetě, ať ti půjčí ten bágl. Kdy jsi slíbila, že mi koupíš nové? No, já jsem se dívala. Ten, co jsi vybrala, mi připadá hrozně drahej na to, jak je malej. Všechny holky budou mít nové. Ale. Ten od tety ti bude úplně stačit. Nebude. Ve sportu ve výloze visí krásnej zelený. Nediskutuj a upaluj. Skočím tam zítra. Teď už opravdu musíte odejít. Prosím. Je, ono už to nekape. Evinko. Nazdar. Dobrý den. Tohle to je pán, který... Já jsem opravář. No. Vy jste ten opravář na kohoutky? No. Na všechno. Já opravuju celý život. Vážně, na všechno, já bych potřebovala spravit kecálka. Ale pan opravář právě odchází, že jo? Jakýho kecálka? Papoucha kecálka na baterku. Na baterku? No tak když na baterku, tak to se musí opravit. A kde ho máš? V pokojičku. Kdo ti ho tak zřídil? Ale jeden kluk a dáme. No jo, kluci. To jsou raubíři, co? Bude to? No, možná, že jo. Když mi řekneš, co bylo ve škole dneska? Dostala jsem jedničku. Jo? A z čeho? Z angliny. Šikovná. Můj kluk je taky chytrý. Po taťkovi. No, to doufám, že bude chytřejší. A kolik mu je? 5. Nebo 6. Vy to nevíte? Vy s ním nebydlíte, že jo? Jak si to uhodla? Můj táta to možná taky neví. Evinko. To by stačilo. Chodil jste rád do školy? No. Měl jsem rád dějepis. Děják? To povídání o princeznách, králích, o trubadůrech. O čem? O trubadůrech. Co to je? No, to byli takový zpěváci, co zpívali zamilované písničky princeznám. Jako Kelly Family? No, tak trochu. Dneska už nejsou ti... No, dneska jsou Kelly Family. Tak to zkus. Kecálku. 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 Já tě miluju. Já tě miluju. Ježišmarja. Já tě miluju. Můžu se napít? Ne! Zase by si celou noc courala. Tak já půjdu. Ahoj. A tak odešel samozvaný host. Pro klid své duše jsem se s jeho občankou vypravila na policii. Mami, co bude k večeři? Rohlík. Jenom. No,
Já jsem nestačila nic uvařit. To ses celou dobu vybavovala s tím chlapem. Jak to se mnou mluvíš? V tu chvíli jsem si myslela, že celá ta historie skončila. Tak co? Co bylo ve škole? Podívej. Jednička. Z dějáku. Za co jsi to dostala? Povídali jsme si o středověku. Ty jsi dostala jedničku za středověk? Já jsem se přihlásila a všem jsem řekla o těch trubadurech. No vidíš to, no. To je pěkný. Kdo je? Pošta. Dobrý den. Dobrý den. Obsílka od policajtů. Tak začneme, ano? Paní Jindrová, je to muž, který vnikl do vašeho bytu dne 20. dubna? Ano. Poprvé jste říkala, že se u vás držel jen 2 hodiny. Vzpomněla byste si přesněji, kdy od vás odešel? O 7:30. Víte to určitě? Ano. Já jsem si totiž potom pustila zprávy. No vidíte, přeci jen jste nám pomohla. A jak? Je podezřelý, že vykradl obchod se sportovním zbožím. Svědci uvedli, že slyšeli poplašné zařízení po 8:00. Ale on tvrdí, že po 8:00 byl ještě u vás. Prýmá alibi. Prosím vás, co ukrad? Zelený batůžek za 100 korun. Ale na výloze jsou škody za 10 000. Víc asi nestih. Odveďte ho. Já si ale vůbec nejsem jistá, jestli to bylo o 7:30. Jestli to byly ty zprávy o 6:30, anebo jestli to byly ty pozdější. Tak v kolik to bylo, paní Jindrová? Bylo to o 7:30. Milá Jano, nezlobte se za to hloupý přepady. Ahoj, mami. Kvůli svý bývalý jsem se popral a schytal jsem rok natvrdo. V poledne mě pustili na podmínku a vlak mi jel až večer. Vůbec jsem tenkrát neměl kam jít. Pak jsem vás uviděl jít po ulici a šel za vámi. A vy jste byla po dlouhé době první normální člověk, se kterým jsem mluvil. Přesně to jsem tenkrát potřeboval. Musím říct, že jsem se dlouho rozmýšlela. Ale nakonec jsem na dopis samozvaného hosta odpověděla. Začali jsme si pravidelně psát. Všichni mě od mého kroku zrazovali. Rodiče mě varovali před kriminálníkem. Ale já si nedala říct a moje intuice nelhala. Vzali jsme se a žijeme spolu už 5 let. A na ten okamžik, kdy jsem zapomněla zavřít na řetízek, docela často vzpomínáme.